Čau lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska to je video z Brawl Stars a tady si můžete všimnout, to mám 1749 pohárků a jsem hodně blízko Dynamikovi, takže to je dobrý a jaká je změna? Měl jsem Big Box. Co mi z něj padlo? Brawler. Jaký? El Primo. A teda můžem si s ním jít zahrát. Zatím se mi s ním hraje dobře. Dáme, necháme duo. Tak. Broka máme. Tak. Tady to rozbijem. Tak. Tady ta Rosa mi toto. Ne, Rosa nech to. Moje. No. Ježiš, on málem umřel. On to... Ty vole, to je borec, ale. To je borec. Tak to on je borec, jako. Počkej, tady někdo, počkej, kde jsem? Je tady, počkej. Tady v tom... Bacha. Jo, to zabije? No, tak ne. Musím nechat dobít HPčka. Ty vole, 900. Je. Tady počkej. Tady. Jesse. Jesse. Hej. Ty vole. Oh, no, tak to mě hodně. Ale měl jsem... Showdown. Ne. To ne. Tady to ne. Jako, jak je ona silná? To není možný. Tohle. Proč to nevezme? Sakra, mohli jsme to první místo. Jo, beru plus 4. 9. rank. Jo, dobrý. Takovou si vezmeme. Já bych si nechal to El Prima. Jdem znova. Co? Tak, mám tady Karla, on ten je dobrý. Ty vole. Ježiš, to jsou nějaký nahypovaný. Tak. Mám ještě. Má Karlu ultinu. Oh, na Bulla ji nepoužívej. To ti říkám, protože ten tě zabije. Dobře, Bull. Ale je mrtvej. On je mrtvej. Pokud to ten blbej Karl chytí. Má sakra. Já sakra, to jsem bohužel vysunu. To jsem bohužel vysunu úplně k něčemu. Ty jo, ten Brok mě fakt minul, ale.
třetí místo, no tak plus 3, jo? No tak tady to je konec videa. Hele, tady mě připojit, tak ho připojím. No to je konec teda videa, já se s vámi loučím a čau.